Priatelia, vaše krmivo máte doma uložené vo vreci, dávate ho do nejakej dozičky, alebo máte doslova súd na krmivo. Ako to je, Martin? Má byť krmivo otvorené, uzavreté, hermeticky uzavreté? Ako ho najlepšie môžem skladovať? Úplně nejlepší je nechat to krmivo v původním obalu, v tom původním pytli, odeberu tu příslušnou dávku, pytel pečlivě zavřu a v ideálním případě ještě ten pytel dám do nějakého boxu a ten zavřu. Tím zajistím to, že to krmivo bude ve stabilních podmínkách, nebudou tam probíhat žádné změny, nepříznivý žluknutí a podobně. A když udržím takzvaný, říká se tomu rozumný skladovací podmínky, řekněme pokojová teplota, ne na přímém slunci, ne vedle zdrojů tepla, tak potom můžu očekávat, že po dobu, kdy ten pytel musím používat, musím ho mít otevřený, to krmivo zůstane nezměněný. Fantastické, takže pozor na to, nepresýpajte, ale vložte do súda na krmivo vaše granulky aj v tom vreci a tam to zavrite. Je to najlepšia cesta. Ja ti ďakujem, Martin, za túto super odpoveď a my ideme pre vás pripraviť ďalšie videá, takže sa vidíme opäť o pár dní.